kupujte, ale adoptujte. Musím se vyjádřit ke kauze, která teďkon vznikla, a chci hlavně vysvětlit, proč u téhle slečny je název u videí Psí magazín. Za to, že prostě vás tady je 2000. Jsem si zařídila ochrannou známku na Psí magazín. Nicméně vám chci hrozně moc poděkovat. Překonali jsme na YouTube hranici 5000, je to tam. Je to neuvěřitelné, na ní jsem nečekala, že to letos dáme a fakt je to tam, takže vám moc děkuju, že koukáte, že se přidáváte a že přesně takhle Psí magazín sdílíte, protože to úplně neskutečně narůstá a jsem z toho sama překvapená.